Krásný den, zdravím vás z Vinohrad, konkrétně z ulice Blatnická, kde si vám dovoluji nabídnout ke koupi byt o dispozici 2+KK, vhodného jak bydlení, tak i za účelem dobré investice. Bytová jednotka se nachází v 8. patře 11-podlažního panelového domu po kompletní velice zdařilé revitalizaci. Dům je vybavený i kamerovým systémem snímající společné prostory. Do 8. patra se necháme pohodlně vyvést osobním či nákladním výtahem. Světová orientace námi nabízeného bytu je na západ, což nám nabízí překrásný výhled na naše krásné město Brno. Bytová jednotka je v dobrém, zachovalém původním stavu, díky čemu si můžete zrealizovat bydlení či investiční nemovitost dle vašich představ. Za bytovými dveřmi s bezpečnostním zámkem je prostorné zádveří s velice praktickým úložným prostorem a se vstupy do neprůchozích pokojů. Obývací pokoj nabízí kuchyňský kout. Druhý pokoj disponuje nikou, která umí posloužit třeba jako šatna, pracovna či otevřená ložnice. Koupelna nabízí sprchový kout a toaleta je pak umístěná samostatně. Ohřev vody i teplo v ústředních radiátorech s tepelnými regulátory je zde zajištěno dálkově z brněnských tepláren. Celkové náklady na bydlení jsou v zálohách na elektřinu, vodu, teplo, za správu budovy i do fondu oprav 7190 Kč měsíčně. SVJ velice dobře hospodaří. V současné chvíli nemají žádný úvěr a jejich spořící účet je v plusových číslech. K bytové jednotce náleží sklep o výměře 1,2 metrů čtverečních, který je pod neustálým dohledem kamerového systému, a na patře bytu najdeme společnou velice praktickou kolárnu. Jak jistě víte, tak městská část Vinohrady nabízí zcela kompletní občanskou vybavenost. Velice blízko je i přírodní lesopark Agátky, kde si můžete zaběhat a nebo jenom příjemně odpočinout. Budu se těšit na vaše zavolání a na viděnou při osobní prohlídce. Váš realitní makléř Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.